opět to je výborný, ty vole, v tomhletom jako řídit auto, jo. Proč nemohla řídit ta paní rovnou? Co víte do křižovatky už. Nabourej ty vodo. Ty vole, ten jde v protisměru tady, vole, cyklista. Vole. Ty vole, profesionál nezastaví. Hajzlové se tam serou, ty vole, jsem přesně věděl, vole. Tam někde vznikla mezera, šup tam, ty vole. Nechce se ti stavět, že jo? Jasně, to víš, jo, vole. Jasně, to víš, že jo, křižovatce, ty vole, zablokuj to tam. Jasně. No, on jel na červenou, kdyby tady byl policajt, tak ho hned chytne a dám pokutu.